59. Ve výsledkové listině najdeme Daniela Bartunka a Martina Fabiána, domácího jezdce. Daniel Bartunek startuje za Autoklub Tišnov, Martin Fabián je tady místní spolujezdec, startovní číslo 59 a je to třetí místo. A já jsem se teďka spletl, ne, Daniel, takže to je syn od Tibora Bartunka, Daniel Bartunek, předpokládám, a třetí místo v rámci třídy 15. Sestava 10 historiků, ale ještě než se k ním propracujeme, tak tady budeme mít...